Urania uvádí autobusy v jednom kole. Sammy, Harry and the rest, Stephanie will do her best, drive you, we will drive you. Busy buses, driving hard through rain or shine. Busy buses, trying to get. Jak Stephanie ztratila nervy. A zase začal nový den. Všichni onem vstávat už ráno. To už zase, mám pocit, že jsem teprve teď zamhouřil oko. Pan Musík hned začal rozdávat úkoly na dnešní den. Dobře, Semi pojede ke škole, Stephanie pojede na nádraží v 8 hodin. Jo, jasně, už jsem na cestě. Susan pojede na třídu z obchody, Colin pojede na venkov v 8.15. Tak dobře. Roger, na letiště v 8.30. Tak dobře, měl bych zjistit, jestli mi všechno funguje, jak má. Stěrače, stíraj. Světla svítí. Brzdy fungují. Výborně, všechno na jedničku. A teď ty, Arnolde. Ale Arnold pořád ještě spal. Panečku, budeš mít volno. A tak se autobusy připravili na těžký den. Doleva, doprava. Semi se už těšil, jak vyrazí. No tak, Stephanie, přijedeme pozdě. Asi to nepůjde, Semi, já někam nemůžu. Ztratila jsem nervy. Jen se neboj, já ti je pomůžu najít. Kde jsi je viděla naposledy? A tak Stephanie vysvětlila Semi, že ztratit nervy znamená být vystrašený. Na ulicích je velký provoz, Semi. A všechen ten hluk, jsem z toho hrozně vytěšená. Ale co bude s pasažéry? Je jich hrozně moc, jsem z nich nervózní. Stephanie se hodně bála. O, Semi, co jen budu dělat? Jen se neboj, Stephanie. Já už něco vymyslím. Stephanie zůstala stát v garáži a Semi ujížděl povědět všechno ostatním autobusům. Chudák Stephanie, ztratila nervy, tomu nemůžu věřit. Mně se to taky jednou stalo, hrozná záležitost. Byl jsem tak nervózní, že jsem nevyjel z garáže celý měsíc. Ale co s tím budeme dělat? Nejdřív musíme odvést všechny Stephaniny pasažéry. A tak celé odpoledne vozili ostatní autobusy cestující Stephanie. Pěkně se přitom střídali. Ale jsem jezdil tak rychle, že se mu začal přehřívat motor. Jejda, to je mi ale horko. A když takhle vyjel nahoru na kopec, najednou mu přeskočil motor, zakašlal a pak se zastavil. Semi se nemohl ani hnout. To ne, co jen budu dělat? Pomoc, pomoc, pomoc. Autobusy jedou, lidičky pomoc, vezou, pomoc. Autobusy jedou. Lidičky. Arnold ho zaslechl, jak volá. A přijel mu hned na pomoc. Pomoc. Co pak je, kluku? No, co se stalo? Semi Arnoldovi vysvětlil, co se stalo. Přehřál se mi motor. No jo, Semi, to tě budeme muset odtáhnout zpátky do garáže. Chci, aby mě zpátky odtáhla Stephanie. No, řeknu jí to. Když Stephanie zaslechla, co se stalo Semimu, moc se o něj bála, zapomněla na svůj strach a hned vyjela přes město Semimu na pomoc. Jenom si pospěš. Pro pánička, doufám, že se Semimu nic nestane. Semi byl moc rád, že Stephanie přijela. Za chviličku měli lano na místě a Stephanie otáhla Semiho pěkně zpátky do garáže. Tady, to je dobře. Díky, že jsi mě odtáhla zpět, Stephanie, ale já myslel, že jsi ztratila nervy. Už je to dobré, Semi. Přestala jsem se bát. Hned, jak se Semiho motor ochladil, rozjeli se spolu se Stephanie na zvláštní jízdu jen pro ně dva. V českém znění Libor Terš, Tomáš Uřička a Marcel Vašinka. Překlad Jana Beránková, úprava Marcel Vašinka, zvuk Alexandr Vrbata, režie Miroslav Walter.
Českou verzi vyrobilo BZ Studio v roce 2007.